Kdo neumí luskat, tleská. She keeps him all wet and shined in a pretty cabinet. Let them eat cake, she says, just like Mary Antoinette. Building a remedy for Bruce Hamm and Kennedy. At any time, an invitation, you can be fly. She's a killer queen, damn proud of jealousy. A dynamite and a laser beam. Won't you watch it blow your mind? And it's time to recommend it. Chase your ball. Wanna try? To avoid complications, she never kept the same address. The invitation, she spoke just like a baroness. Then a man in China went down to kiss her mind. Then again, the simply with a velvet and fly. Oh, she could have killed him. Singing is that precise. She's a killer queen, gun proud of agility. Dynamite in a laser beam, wanting to blow your mind. I'm not afraid to die.
is in the lap of the gods. Tady mám Míru Marka. Budeme asi hovořit o rekordu. Takže vteřinku vydržte, než budeme hrát dál. A je tu i pan starosta. Já ho nepoznávám. Tam přišel normálně úplně normální chlap. V normálním obleku. Bez řetězu. No. Ale je to starosta. Poznali jste ho? Je váš. Takže přátelé, předávám mikrofon. A tohle je opravdu veliká chvíle. Tak já ještě jednou pozdrav z Pelhřimova. Mimochodem, naše město je o 6 let mladší než Litoměřice. Takže nás to všechno čeká. Jak to dopadlo s tím vaším přípitkem? Já jsem si říkal, když jsem sem jel, že by bylo krásný, kdybyste dosáhli na číslo 800. Bylo by to velmi symbolické. Ale je to jinak. Předchozí rekord 480, dnešní litoměřický 2141 a tímto se Litoměřice zapisují do České knihy rekordů. Blahopřeju a rád vidím, že ještě stále připíjíte. A blahopřeju i vám, pane starosto. 2141, já jsem říkal, že nás bude 1400, já se o tolik sek. 2141, řekněte si to ještě jednou nahlas, dámy a pánové, pojďme všichni. 2141! Miluju vás. A děkuji panu starostovi, děkuji prezidentovi dobrého dne, který přivezl Českou knihu rekordů. Pan starosta samozřejmě určitě bude chtít ještě několik slov, ale já vám jenom ukážu, v jaké nádherné knize už příští rok budete. A tady v Litoměřicích se jich prodá 2148, minimálně. Mimochodem jste v dobré společnosti, protože v té knize je zapsán Karel Gott, Jarda Jágr, Pražský hrad, divadlo z Pejbla a Hurvinka a taky Láďa Hron. Takže jsme v tom spolu, děcka! Lietám v tom těž, lietám v tom ra... Ne, pan starosta bude mluvit. Tak. Vladimíre, vy jste mě nasadila. Půlka sálu je moje, půlka je tvá. Tamhle ten stůl se volnej zna... No, tak nic, no, tak... To až později, no. Přátelé, mám hroznou radost, jsem na vás hrdý, Litoměřičané. Mám s tou obrovskou radost a mám i radost z toho, že můj dobrý kamarád je pan starosta Koštiál z Mikulova. Já už se na něj strašně těším, až mu to oznámím oficiálně. Ten bude mít určitě taky radost. Takže jsem na vás hrdej a jestli takhle půjde dál, tak myslím, že dokážeme v tomhle městě ještě společně hodně. Díky vám všem. Přátelé, já děkuji panu starostovi Hlubáčovi, panu Markovi, prezidentovi České a nadace rekordu. Dobrý den, děkuji, ahoj. Uvidíme se v Pelhřimově, doufám, zase někdy brzy. A my pro vás máme, dámy a pánové, samozřejmě další desku. A protože už budu potřebovat lehčí nápovědu, tak se tady připravím. I tak, snad nespletu nic, je toho hodně, učíme se to už 3 měsíce, ale to víte, 4.